Zdá se, že čeští politici v roce 2010 propadli nové zálibě. Začali rozšiřovat vědecké tabulky o nové druhy jednotek. Velké vrásky na čele tím ale nepřidělali ani tak vědcům, jako spíše školákům. Z nové soustavy takzvaných politických jednotek už žáci na některých školách psali písemky. Z dlouhé chvíle už zkoušeli lecos. Rubat uhlí v dolech nebo proniknout mezi tuzemské hvězdy pop music. Teď mají ale nového koníčka, vymýšlení jednotek. Jako první se do toho pustil premiér Petr Nečas. Kdyby jednotkou politického pokrytectví, kdyby to byla fyzikálně měřená veličina, tak jednotka by se jmenovala jeden Sobotka. Premiér Nečas by mohl být označen za jednotku pasivity. On je předsedou vlády, který skutečně mnoho věcí nedělá, spíše se snaží problémy vysedět. U dalších návrhů se už většina politiků shodla. Novou jednotkou ospalosti bude jeden Schwarzenberg a jednotkou lázeňské elegance jeden Bárta. Pro mě jednotkou zbabělosti je dneska jeden Drábek. Dělám Drábka, aby nemusel jiný Dráb přijít za 3 nebo za 4 roky. Zkrátka, kdo z politiků nemá po sobě pojmenovanou alespoň jednu jednotku, ten jakoby nebyl. Jeden Paroubek by mohl být jednotkou politika, který chce pracovat pro lidi a jehož ta práce baví. Bývalý premiér Topolánek už dokonce vymyslel, jak by se mohly nové politické jednotky univerzálně zobrazovat ve znakové řeči pro neslyšící. Tam je jedině otázka vlastně, jaký by byl rozměr takové jednotky, jestli by to byl ten příslušný politik. Ministerstvo školství rychle prosadilo nové jednotky do školních osnov. Už se tak z nich píšou i písemky. Připište k nim veličinu. Co měříme těmito jednotkami? Vědci se teď obávají jen jediného, aby ti politici, kterým nejsou cizí třeba prvky na bubřelosti nebo velikářství, nezačali podle sebe předělávat i periodickou soustavu chemických prvků. Jeden Pánek a redakce Televize Nova.